Martin dočekal po vysoké výhře nad Litvínovem 7-1. Martin, jak jsi ten zápas užíval dneska? Myslím si, že jsem si to neužíval jenom já, ale celý tým. Přece jenom 7 gólů dáte radost. Ty kombinace nám seděly, dávali jsme si to takřka do prázdný, takže dneska nám to fakt vyšlo. Jak jsi ten zápas užíval vaše lajna? 4 góly z těch 7 jste dali právě vy? Dneska 4+, no samozřejmě se o tom bavíme, že nám to tam padá. Je to jenom dobře, nesmíme to nějak zakřiknout, bojovat a makat dál, furt střílet ze všeho a ať nám to takhle padá dál. V té vaší léně se prosadili všichni 3 útočníci, vzpomeneš si na nějaký zápas naposled, kdy se to stalo, že se prosadili všichni 3 forwardi z pětky? Ježiš, možná v Plzni jako bodově, možná v Plzni bodově, ale střelecky takhle, vzpomínám, že dneska jenom. No. Ty máš teďka gólově poměrně hody, 2 zápasy, 4 góly, kde se to v tobě vzalo? Začal jsem vystřílet, no a jak střílím, tak je větší pravděpodobnost, že to tam padne a jsem rád, že to tam padá zatím. Byly to 2x2 góly, dneska tam ta šance na ten 3. gól, na ten hat-trick byla, měl jsi to nějak v hlavě nebo to moc neřešíš? Neměl, já jsem hlavně šel důrazně potom a jestli tam padlo nebo ne, to jsem nějak neřešil. Ten hat-trick jsem samozřejmě mohl dát, ale vůbec jsem se na to nedíval, jsem rád, že jsme vyhráli za 3 body a to je důležité. Co k tomu zápasu bys řekl, jaký byl Litvínov soupeř? Docela nás zaskočil tím prvním gólem v přesilovce, ale naštěstí jsme dokázali obrátit taky z přesilovky. Pak jsme jim odskočili na 4-1 a vlastně ty 2 góly v oslabení to rozhodli. No. Jak se pak dohrává ta třetí třetina, když vedete o 5 gólů a už je to, jak se dohrává ta třetina? Samozřejmě od trenéra jsou pokyny hrát jednoduše, nevymýšlet nějaký kraviny a dávat puky rychle od sebe, nastřelovat, rychle střídat. Ať jsou liney v kolotoči furt a pohlídat si ten výsledek. No.